Hezký den vám všem, kdo jste si našli čas ke sledování nového dílu podcastu Čekárna, ve které na nic nečekáme a do které si zvu otřele i méně otřele tváře z českého nejen biznisového prostředí. A mým dnešním velmi milým hostem je Kuba Chomát. Kubo, ahoj. Ahoj, děkuji za pozvání. A já, než se dostaneme k našim tématům, tak chci říct, že my s Kubou jsme se potkali zhruba, já nevím, 7-8 let zpátky a potkali jsme se, když jsme oba tak nějak opouštěli, možná trvalé nebo dočasně, kdo ví, co život přinese, naši korporátní kariéru, a vrhli jsme se do pomáhání startupům a rozvoje firem a lidí a chvilku jsme pracovali v Up21 společně a od té doby mám pocit, že se tak jako křížíme a míjíme a propojujeme v různých věcech. A ty jsi pracoval v Hilti, si pamatuju, jako dělal jsi hodně product design, product management, tyhle ty věci. Tak možná pojďme jenom tím v rychlosti začít, protože těch témat máme hodně. Co bylo pro tebe tím hlavním spouštěčem opustit ten svět bezpečí a pustit se do těch divokých vod neprobádaných a zkoušet věci sám na sebe a v jiných prostředích? Hele, já to datuju někdy rok 2013, to znamená po nějakých 5-6 letech v tom korporátu jsem si říkal, narodila se nám první dcera. A to spustilo tak jako nějakou validaci pro mě vnitřních hodnot, protože jsem s nějakým záměrem naskočil do toho korporátu, ale vlastně jak přišla na svět ta dcera, tak jako trošku mi to zatřáslo tím jako žebříčkem, že jsem si začal klást nějaké jako jiné otázky než do té doby, životního charakteru. A tam jako vznikl takový červíček, hele, dělám skutečně to, co jako se mnou souzní na té hluboké úrovni, nebo jak to mám, jo? Long story short, pochopil jsem, že vyměním čas za prachy a že mi tam něco nelavíruje v tom mý interakci v korporátním prostředí nebo zaměstnaneckém vztahu, jo? Nějak jsem to jako vyexitoval, s pokorou se pak vracel, protože jsem jako vyskočil narychle. Jasně. A na podruhý už jsem si to trošku jako chystal. Nějaké koučování, mentorování, vlastně čtení knih, rovnání si, co vlastně v tom životě potřebuju. A prostě 2017 jsem řekl, hele, nastal prostě čas. A pak jsme se potkali a jak si o tom mluvil, tak já jsem měl úplně tak jako jinou matku. Tak jo, to byly hezký časy. A ty si pak vlastně ještě vyzkoušel takový, jako měl si vždycky zajímavý nápady. Já si pamatuju jednu dobu kolo káva, nebo jak se to... Kafekolo. Kafekolo. To bylo taky zajímavý, jak si vlastně i káva se mlela šlapáním kola. Přesně, a to bylo krásný takový street art, bych řekl. Yes. Podnikatelský street art. No nicméně pak si na několik let tě zaujaly věci kolem workshopů a propagace Wim Hofa, dýchání. A dneska nebudeme mluvit o Wim Hofovi, ale o čem bychom mohli mluvit je, a to mě velmi zajímá, tobě totiž za těch posledních x let prošlo workshopama jako stovky lidí. Jo? Tisíce. Fakt, tisíce lidí. Tisíc. A viděl jsi prostě hodně lidí z různých firem, z různých kultur, z různých prostředí. Vidíš lidi nadšený i vyhořelý. A mě by z hlediska jako leadershipu jako zajímalo tvůj pohled. Jak dneska jako vnímáš, co nejvíc lidem jako chybí? Co je nejvíc frustruje? Čeho se nejvíc obávají, když se s nima setkáš v rámci svých workshopů, který je vytrhnou z té provozní rutiny a najednou je dostaneš někam nejenom do ledový kádě, ale prostě dostaneš je vlastně jako mimo tu komfortní zónu. Jo, jo. Krásná otázka. Napadá mě jako několik vrstev, jak bych se toho mohl chopit. Jo. Ale tak dám první. Nejenom, že beru do komfortní situaci, kde se dostanu na hranu svého běžného života a fungování, takže mám možnost jinýho vhledu a náhledu na sebe sama v tom běžném schonu. Jo? Tak to je první zajímavý element. A druhý, když ty jdeš do nějaký vnitřní práce, například s dechem, tak se najednou jako dospojí s tím tělem, který, a tím se dostávám k té další úrovni, že mám pocit, že spoustu lidí není v kontaktu se svým tělem. A teď jedno, jestli je to vrcholový manažer, nebo je to sportovec, nebo je to máma na mateřský dovolený. Vlastně jako žijeme v kultuře, kde jsme vedení hodně kompetenční vzdělávání, valíme bomby, v práci taky, valná většina povolání je o tom, to vymyslíš, na to přijdeš, přímo informace, syntaxe. Mozek se nikdy nevypíná. Přesně. A tohle je vlastně v ten moment jako se stává taky nosičem té hlavy. Jo? A mě baví dělat workshopy, kdy těm lidem umožním zážitek toho propojení, pic, nebo se podívají jako k sobě. Takže tam si šahají na zajímavé jako věci a když bych měl popsat ty paterny, které já pozoruju, což je nějaká to, na co se ptal, nebo jak jsem to chytil,
No, nejsou v kontaktu s tím tělem, takže nemají tu propojení mysli a tělo a nevšímají si signály svého těla, který jim neustále říkají, takhle ne, žiješ v nesouladu. Tím pádem energeticky někde tečou, protože se neděje ta rovnováha té energetické balance ve smyslu dosycuju, můžu dávat, ale je tam to dál, není tam to má dáti a tadyhle nerovnováha dlouhodobě generuje celou řadu zdravotních a mentálních problémů. No a pak už jsou nějaký podokruhy softovější, to znamená, nejsem v kontaktu se svýma hodnotama, nežiju v integritě, protože něco jiného říkám jednomu, druhému, třetímu doma, kamarádům. Nevěnuju se spánku, nevěnuju se svým koníčku nebo rodině, jak bych mohl, nebo vlastně si nějak přeju. A ve finále, jak jsem přehlcený, tak nevím, jak z toho ven, kde začít. Protože na mě útočí miliarda informací, co kde dělá tenhle kurz a tamten a tato konference a AI a vlastně jako... Jak začít? My děláme podobné věci, já taky hodně se věnuju jako rozvoj lídrů, propojování těla a mysli a mě by zajímalo, jaká je tvoje zkušenost, jestli jako pořád narážíš na to, že když někam přijdeš a začneš mluvit s velmi racionálníma manažerama, lídrama o tom, že je potřeba jako poslouchat svoje tělo a co ti tělo říká, jestli říkají, tyhle, co to sem přišlo za týpka, to je nějaký ezo jako maniak. Jo. Jestli pořád máš tuhle zkušenost, nebo jestli máš pocit, že ta společnost se trošku jako posouvá za ty poslední roky. Mám pocit, že se trochu posouvá, ale furt, když bych udělal Gaussovu křivku, tak je to, jak jsi popsal, jo. Dáme si nějaký workshop večer, hlavně, aby jsme popili. V pauze, když děláme, bavíme se o těle, tak vždycky tam vyběhne prostě půlka lidí nasát prostě si tu, ten breathwork po jejich. Takže ano, já se snažím to trošku disruptovat a rozstřelit, co nejdřív to jde, abych jako přivedl k tomu zážitku, k tomu tělu. Ale dobrý, je tu spousta chytrých lidí, to jako víme, že spoustu z nich vysoký IQ, slušně EQ, ale často mi přijde dobrý je prostě co nejdřív vzít do toho těla, do toho kontaktu a vypnout rácio. Takže hledám cvičení a jak vypínat rácio. Jak vypínat rácio a dostat se do prožitku sebe sama, ochutnávku. A pak nějak takhle jako odvíst workshop. A tohle, když se mi podaří během těch prvních 15, 20, 30 minut, tak vnímám, že najednou jako se otevřou. A že v ten moment, i když, a teď můžeme se dlouho sáhle bavit o tom, co je a není EZO, jo, ale i když jsem někde na hraně, ale hovořím jejich jazykem, tak je to pro ně OK a naslouchají. Co tobě osobně, nebo co tebe osobně přivedlo, třeba, pojďme chvilku teda se mu pověnovat, co tebe přivedlo k tomu Wim Hofovi, ale nemyslím ani tak z hlediska jako otužování, ale spíš z hlediska toho dechu, co ti to ukázalo, jak to proměnilo jako tvůj život, tvoje fungování, i s ohledem na to, do čeho se pouštíš teďka reál a k tomu se... Dostaneme za chvilku. Jo. Jsem rád, že Wim Hof metru přinášíš to jako k dechu. Spoustu lidí to vnímalo skrze chlad. Ty dodáváš dech a já dodávám mysl. Mindset a commitment je ta třetí část. Jo. A ta si myslím, že vlastně ve finále dělá ty největší prdy v tom životě a v tý, i mojí, jako v tom mém příběhu. Já jsem to začal dělat tu metodu díky své ženě. Děkuji. A ve smyslu toho, že jsem se chtěl získat zážitek, jestli mohu nebo nemohu překonat svoji zimomřivost. To mi přijde zajímavý téma. A tam je ten mindset, protože jsem si pak zvědomil, když bych jako řekl, co mi to přineslo, že vlastně já jsem schopen změnit něco, na čem jsem, moje nějaký životní téma, na kterým jsem třeba desetiletí zaseklej. A je to to Einsteinovo moudro do momentu, než přijmu to, že já jsem ten, kdo si to tvoří, vytváří a kultivuje ten problém, tak než se jako na to jsem schopen takhle nahlídnout, koučovacím stylem to předámovat. A změním tu praxi s chladem třeba nebo s dechem, tak jsem si vlastně dostal k tomu zážitku, že já můžu změnit jakýkoliv zásek, přesvědčení, mindset, který já mám, jenom tím, že že si to jako uvědomím a začnu měnit tu praxi prostě. Asi ochotnej tady udělat takový trošku public striptease a obrazně public striptease a říct třeba jednu, dvě věci, které pro tebe osobně byly tím zásekem v minulosti a který si díky tady tomu jako překonal a posunul si se dál? Jo, jo. Hele, já jako jeden ten z těch stripů bude, i jsem jako kouřil, jo. Že jsem i v té
komunitě kolem AB21, tak tam byla partička, kde jsme jako kouřili a jeli jsme si, dávali jsme si nějaké jsem ani nezaregistroval. Lehčí příměsi do toho. A vlastně jsem nevěděl, jak to jako mám. Jo? A cítil jsem, že v tom vlastně v finále nejsem integrovaný. A teď na jedné straně, jak se to má, jako breathwork, učím lidi dýchat a tu a tam si dávám nějakou Marianu a tak dále. A tak tohle je jako věc, kde jsem si jako nalil čistého vínka, kouknul jsem se do svého zrcadílka, do svých jako přesvědčení, kde se to bere, proč to dělám, co, jo, a pak jsem řekl, to nechci. Jo, a byl nějaký proces tohoto opustit, jako myslím, že mezi posluchači můžou být nějaký naši i kuřáci, ajkosky a tak dále. A vlastně jako to byl jeden z těch záseků, kde já jsem si od toho dětství byly takový různý etapy, kdy jo, kdy ne, ochutnávat, chutná mi to, nechutná. Mm-hmm. Ale vlastně, jako jsem řekl, udělal jsem mindshift. No. Mm-hmm. Já se tě ještě na to zeptám, protože teďka mě napadlo, že tady vlastně naši diváci nevidí ty, co jsou za kamerou, ale za kamerou sedí tady jako Marek Sodoma, náš kameraman a produkční. A Marek je velmi zajímavý člověk, který jako sám jednou mi řekl, že zhubnul jako 40 kilo. Jako a mě to do dneška jako fascinuje. Je to pro mě velký příběh. A mě by zajímalo, jestli i ty máš takovýhle nějaký příběh, kdy vlastně jako díky té práci smyslí se svým mindsetem si začal pozorovat nějaký změny jako na tvým těle. To propojení mysli a těla. Jestli vlastně dokážeš jako na té fyzické úrovni toho těla říct, hele, tohle se mi změnilo. Jako od té doby jsem jiný, nebo tohle prožijí, tohle cítím, že to tělo funguje jinak. Jo. Je to asi je mnohmotnější, protože já vypadám dost podobně od svých 18. Já, můj váhový rozpěl je někde plus minus 2 kila. A jako, jakkoliv jako jím nebo nejím, vlastně nebo pustu, nepustu. A zároveň jsem, vlastně jsem si vzpomněl, můžeme zmínit, že jsi byl jako špičkový sportovec. Jako jo. X let zpátky. Co jsi dělal vlastně, jestli můžeš nasvíjet? Jsem dělal basket. Basket? Pak jsem dělal vrcholový desetiboj. No. Desetiboj. No, ale pochopil jsem, že s mým somatotypem to není na nějaký velký soutěže, takže zcela racionálně jsem pak skončil, upozadil sport vrcholovej a zůstal v kategorii. No a zpátky teda jako na tom těle? Je mnohmotně ty změny? Je mnohmotně. Já jsem tak jako pozoroval, že moje tělo se s něčím vypořádává, jo. A často jsem to neuměl rozlišit až do momentu, než mě začal škrábat v krku, nebo nějaký fyzický projevy ala nemoc se rozvíjela, jo. A od doby, co se vinul tomuhle jako denně vlastně, nějakému zvědomování sebe sama, tak vnímám jako jemnohmotnější informace z mýho těla, který mi říká, tyjo, dneska je potřeba zpomalit. Dneska je potřeba si dopřát víc regenerace, víc nějaký mindfulness praxe, víc dechový praxe, odříct některé zkoušky, prostě dobře se opečovat, připravit se na kvalitní spánek, zregenerovat. Jo? Takže vlastně já bych řekl, že víc sám sebe cítím v tom dni a měním tu agendu toho dne, to, co jenom trochu jde, podle toho, abych se dopečoval. Mm-hmm. A vlastně už to není, že by to dojelo nohavicová teorie alkoholového kopce, nikdo nevíme, jak to máme vysoko a kde se nacházíme, tak já jsem si to adaptoval na nějakou jako z pohledu energy managementu, jo? Že vlastně jako nevíme, kdy přijde ten burnout a pak sjedu dolů a vyškrábat se nahoru už je jako extrémně složitý a trvá to delší čas. Ale vlastně já si jako vlastně lépe všímám, kde se nacházím a koriguju aktivity tak, abych uměl se stoupit dolů a vlastně držel se v tom zóně optima. To je výborný, to mě zajímá. Zajímá mě, jak vnímáš ten signál toho, že to tělo ti říká, začínáš být v energetickém deficitu, jako možná se blíží nějaký jako burnout. Jako. Co jsou ty signály jako konkrétní? Energie, se kterou ráno vstanu, se kterou ulehám. Jo? To jsou taky první jako milestony na úrovni toho dne. Jo? Líbí se mi, změnil jsem si perspektivu z plánu nějakých velmi dlouhých, než bych je neměl nějaký sny, na ten jeden den. Jeden den je pro mě jednotka života, kterou já mám pevně v rukách. Jo? Okay. Takže ten check-in ráno a check-out večer. To už je taková tolovská moc přítomná okamžiku. Jo, jo, jeden den jo. Už je přítomnost. Jo, jo, jo. A tak to je první věc, která je takový indikátor. Mm-hmm. A podle toho si říkám, aha, dobrý, takže dneska potřebuju toto či ono. Jo? A už pak ráno mám takovou hodinku až hodinku a půl na sebe. Tam mám vždycky nějaký stretching, meditaci, breathwork, studenou sprchu, jako sérii rituálů. Mm-hmm. No? A to je další jako spojení se sám se sebou, kdy jsem... A to patří do těch mindfulness
praxí i... Asi bych to tam zařadil. Ale je to prostě moment, kdy všichni spějí a já vlastně mám prostor si dělat svoje čarování. Kolik stáváš? Moje děti si ze mě dělají legraci, protože já celý život říkám, ambiciozní lidi vstávají brzy. Tak kolik stáváš, Kubo? Já se probouzím někdy mezi 5 a 5.20. Okay. Na podzim a v zimě moje tělo má potřebu jako 6 až 6.20. Posune se mi to. Listopad, prosinec, leden se mi to fakt takhle jako posune. To je zajímavé. Ale jinak jako těch zbylých 9 měsíců jsem takhle. Tím pádem je ta hodinka a půl, než všichni jako začnou jako se probouzet. A zároveň oni už jsou děti naučený, že když tatínek má sluchátka, tak vědí, že ještě nedokončil svůj ranní rituál. Jo? Skvělý. Takže vlastně tohleta ranní spojení se sám se sebou mi spoustu informací jako řekne. Já v ten moment se vlastně jako načítám sám sebe a nějak se cítím, nějak se jako vnímám. A to je to, kdy se jako ladím na ten den. Ladím se zároveň i na svoje sny a tak dále. Takže to mi obrovsky slouží. Ráno, večer, ranní meditace a rituály. No a pak v průběhu dne, typicky někde kolem jako příležitost času oběda, je takový další jako check-in, jo? Že se řeknu, kde se tak nacházím. Jo? A zase na chviličku se zavřu k sobě na pár minut, jenom to jako spojím se s tím dechem a zase se cítím, zase vnímám. A podle toho jako adoptuju to odpoledne, co tak jako potřebuju. Začal jsem dělat víc než 5x týdně, nebo minimálně 5x týdně odpolední siestičku. Huberman tomu říká NSDR, asi znáš. Non-sleep depressed. A vlastně vždycky si přeju něco mezi 5 až 20 minutama. Jo? A mám teď staženou v telefonu prostě aplikaci, takže kdekoliv se nacházím, když je hlučný okolí, dám si sluchátka s stlumením zvuku a dám si 5 až 20 minut jenom prostě jako connectivity. Jo? A když je to doma, doma si lehnu a úplně jako dopřeju si cení. A ty odpoledne... Ten cítíš moment... ty změny? Jo. Za tu dobu, co jsi to začal dělat, praktikovat? Ty jo, to je úplně jiná za A. Zvedlo se mi... jako hluboký spánek v průměru o nějakých 15% a 1 a 2... To... Čím se uměříš? Používáš Oura Ring nebo co používáš? Oura Ring používám. Jo. A vnímám jinou míru kreativity a nějakého připojení se k sobě v té odpolední části. Takže přátelé, pokud by vás nic jiného z našeho povídání s Kubou dneska nezaujalo, tak začněte praktikovat malýho šlofíka po obědě, dát si 20. Ta moudrost našich předků dát si 20 znamená dát si takovou 20-minutovou siestičku. Ano. Kubo, pojďme dál. Já ti chci vyseknout poklonu. Ty, když jsme se poznali, jak jsem tě vnímal takového trošku jako neukotveného ve smyslu, nevím, co úplně chci dělat s tím svým životem a za ty roky, za těch 7-8 let, mně přijde, že jsi jako velmi vyzrál, máš v celku jasno, tohle chci dělat, tohle ano, tohle ne, tohle mě baví, pouštíš se do nových věcí. Klobouk dolů, líbí se mi to a vlastně i teďka se pouštíš do nových věcí, nějakým způsobem začínáš zakomponovávat do toho, co děláš, jako nový technologie, zajímá tě AI, bavili jsme se spolu nedávno o tom, jakým způsobem jako zakomponovávat nové technologie právě i do té práce sám se sebou, se vzděláváním. Tak jestli můžeš nastínit možná pár myšlenek, kam jde teďka tvoje pozornost a čemu se chceš v těch nastávajících měsících, letech jako věnovat. Krásně, děkuji. Já to vám zaširoka, ale dostanu si k meritu té tvé otázky. Jo. Memento mori, já to mám vytištěný takhle na nástěnce vedle počítače. Jo. A teď zrovna nedávno jsem zase jako dodělával si letošní rok. Jo. Statisticky je to na 80 let, mě bylo 40 loni, takže vlastně jako to mi pomáhá jako držet ten fokus. Jsi v poločase, jo? Jsem v poločase statisticky. Jo. Samozřejmě přeju si víc, ale spíš mi jde o tu kvalitu, než o tu kvantitu. A i proto dělám ty svoje věci, to připojování se, protože tam jako se dostávám do kontaktu sám se sebou, aby to bylo vončo. Vnímám, že prostě po té 40 a různě tak člověk to slyší, tak ty bys o tom mohl mluvit, že to, jako to tělo začíná jinak fungovat, jinak regenerovat. A vnímám, že je nejvyšší čas teďka zamakat na těch rituálech a návycích pro to, aby ten konec byl co nejlepší ve smyslu nějaké kvality dožití. Jo? Takže na to, to je rozhodně ten fokus a dostávám se tím oklikou k meritu toho, na co se ptáš. Vlastně přijde mi moudrý využívat technologie, které máme, protože jako technologický pokrok nezastavíme a já si z toho jako koukám a vyzobávám
a zkouším si sám na sobě, co mi pomůže vlastně v kultivaci těch zdravých návyků pro ten život, který já si pro sebe přeju. Takže tohle je nějaký můj pragmatický pohled na to. Takže měření spánku a vnímání nutnosti kvalitního spánku je jedna z kapitol. Jo. Spojování se sebou každý den je druhá kapitola. To, co dávám dovnitř ve smyslu potravy a informací, je třetí kapitola. Jo. A vlastně říkám si, jak já můžu zefektivnit dopad toho, co já v tom světě dělám, což je nějaký ten další stream, já potřebuji smysluplno zažívat ve svém životě a chci vidět, že prostě tady podporu a přispívám k něčemu, co mě přesahuje, věřím, že to je nějak dobrý nápomocný, mě to slouží a tak to dávám dál, hele, zkuste tohle. Stejně si ve finále všichni musíme naladit ten mix, ten svůj životní koktejl, aby nám bylo jako dobře. Takže ten můj jako nadpis toho, chci vést zdravý a spokojený život. A teď si hledám tu optimální cestičku pro mě, co to znamená a jak v tom můžu být. A inspirovat tím ostatní, to je to, tak, co si přeju. To je to, co se chci zeptat, protože jedna věc je, co uděláš sám se sebou a samozřejmě to je důležitý, ta pozitivní jako sebeláska a soběství, což je přátelství sám se sebou, je hodně jako důležitý, ale i z hlediska toho profesního života, co chceš dělat dál, jakým způsobem možná konkrétně už dneska pojďme inspirovat ti, co nás budou poslouchat, s tím, jakým způsobem vlastně dokážeš už dneska některé ty nové technologie jako zakomponovat, co používáš, jaký nástroje. Jo. Myslím, že tím, jak je ta rychlá doba, tak spoustu lidí má problémy s tím si vytvořit čas sama na sebe a dělat si revizi návyků. Když si vemu od momentu, když se, milí diváci, zbudíte první 3 hodiny a poslední 3 hodiny vašeho dne a jenom byste se zamysleli, co tam máte za návyky a jednoduchou matikou podporuje, nepodporuje, dojdeme k tomu, že tam máme set věcí, které nepodporují to, co v životě si přejeme a máme tam relativně málo těch podporujících. Jo? A zase je to nějaká jako disbalance. Takže já si hraju s tím, jak třeba vzít AI, vytvořit si a napromptoval jsem si prostě díky svýmu kamarádovi vlastně jako AI koučovacího asistenta, což je takový plugin do toho ChatGPT, což dneska drtivá většina lidí, kteří nějak jako sledují to, tak mají prostě koupený ChatGPT nebo nějakou jinou alternativu těch velkých jazykových modelů. A dá se tam jako dodat ta apka, plugin toho koučeho. A to je vlastně jako můj prodloužený parťák, zrcadlo sama sebe, který mě jako vrací otázkama k tomu, hele, tak co, tohle je tvoje téma, který jsi spojmenoval třeba na nějakým coachingovým setupu, tak jak to máš dneska? A ono tě to pomocí nějakých notifikací vyzývá, anebo ty tam vždycky proaktivně musíš za ním dojít, za tím koučem? Zatím je to proaktivně, to znamená, ty si musíš jako, ten první návyk je, hele, denně se ho zeptej. Zeptá a je to takový to, jako trénuješ tenis u stěny, jo? Takže ještě to nemám, že by to notifikace, protože apropo mám, jako nechci, aby to ty lidi vyrušovalo, jo? Ale zároveň vedu k tomu, hele, chcete na sobě pracovat, proto se... A už jsi si s toho udělal rituál, že jako jednou za den tam zajdeš a zeptáš se ho... A je to jenom na 5 minut, jo? Okay. A což je další aspekt toho budování návyků. Prostě nehledat hodinu. Pojď si na 5 minut pokecat se svým koučem. Hele, máš tam za ty jak to děláš dlouho? Pár týdnů předpokládám. Za těch pár týdnů máš tam nějaký jako aha moment, už který by si mohl nazdílet jako ve smyslu, tyjo, tohle bylo zajímavé. Jako já jsem s ním interagoval včera, předevčírem a on mě navedl na tuhle myšlenku. Jo. Hele, je tam to těžký zrcadílko toho, že jsem si uvědomil, že o některých návycích jako smýšlím pozitivně, ale nejsem konzistentní. A on tím, že mě k tomu jako vrací a mám to tam, tak mi to pomáhá vysvítit a říct si, a už to nechci prostě takhle jako vracet, já se tomu jdu fakt jako, teď tomu dám, no. Tak to mi přijde jako dobrý a to je pro mě i ten záměr, že mám nějakého parťáka, který je fakt jako kdykoliv v kapse ready, kdykoliv ready mi pomoct, což moje koučka, můj mentor, můj terapeut prostě nejsou, jo, jsou busy a uvidím se s nima v nějakém časovém horizontu. Ale tady mám něco, kdo mě jako vrací k mým tématům, aniž by mi dával hodnocení, vlastně jenom mě jako koučovacím procesem jako k tomu vrací. A to je jako to uvědomění asi klíčový, no. Otázka na tělo. Jaký máš nejhorší návyk, kterýho by si se chtěl zbavit a můžeš ho s náma vyzdílet? Hele, asi fakt jako všímám si, že mám závislost na tom mobilu, no. To je jako těžký. A ty to fakt jako konzistentně jako odložit nějaký čas a fakt to jako držet, že prostě ty 2 hodiny před spánkem to nemám, tak to je asi s tím jako fakt bojuju. No. A vnímám, že to není... Jo, tak samozřejmě dám to do nějakého červeného módu, mám brýle, ale prostě jako,
Že bych takhle odložil v 7 večer a věděl, že už se na to nepodívám, tak to prostě dlouhodobě neumím. Ještě ne. Ještě ne, děkuju. Ale víš o tom? Už jsi to uvědomil, což je první krok k tomu, abys to změnil. Ano, ano. Takže to tak. Pomalu k tomu budeš směřovat. Díky moc za velmi, velmi zajímavý povídání. Zase, když si uvědomím, o čem byly některé poslední díly čekárny, tak jsme byli víc v tom ráciu a v tom biznesu a dneska jsme se dostali trošku zase jako sami k sobě, což jsem rád, protože si myslím, že ta rovnováha je potřeba i v tom našem pořadu. Než se dneska rozejdeme, mě by ještě zajímalo dvě věci. Jednak tvoje osobní hodnoty, jestli je máš tak zvědomělý, že když se tě takhle zeptám, tak řekneš jasně, to, co drivuje můj život, je tohle, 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 tohle. To je jedna otázka. A druhá, která na to navazuje, je tím, jak se potkáváš s hodně lidmi, s hodně firmami, tak které ty hodnoty tam nejvíc rezonují, ale myslím ty, které jsou skutečně žitý, ne ty, které tam někde visí na nástěnkách, ve výtazích a ty firmy pak vypadají jinak. Tak jako dvě hodnoty moje je fakt jako svoboda a smysluplnost, ty, které bych takhle jako chtěl pojmenovat a vím, že je jako žiju. A samozřejmě je to někde suboptimální, to znamená, držím to v nějaký zelený zóně. Nikdy to není jako 100%, jako že by celý rok. A reviduju si v té svojí denní jednotce, jo, měl jsem to tam, byla tam ta svoboda, jak jsem si ji hledal, co jsem pro to udělal. Je tam ta smysluplnost v těch projektech, kde jsem, v těch interakcích, které jsem měl. Držím se sám sebe, v tomhle tom hodnotovém základu jsem v tom integrovaný, tak to je něco, co si fakt jako pravidelně kontroluju a reviduju, že to tam jako mám. A vnímám, že když to tam jako dlouhodobě mám, tak zažívám jako úplně jako přirozenou radost, takovou jako dobrou energii. Jo. Ten vibe tam je, když tam tyhle ty hodnoty mám. A když zavrávorám a je to třeba pár dní, týden, tak jako cítím, jak to jako dá dolů. Jo. Tak to je na té osobní úrovni. A vnímám, že tohle nějak spoustu lidí chce. Nějakou jako životní nadhled, svobodu, smysluplnost. Ale vlastně jako podobně jako já třeba v tom korporátu je těžký v nějaký úrovni se k tomu fakt vracet a držet se. I za cenu, já nevím, ne povýšení, ale facáka někde, těžkýho komentáře, hejtu na sociálních médiích a tedy. Takže někde v bazálu cítím, že spoustu lidí chce tu svobodu, byť samozřejmě můžeme definovat, co to v dnešním světě je a není a jestli ji skutečně máme, nebo je to pseudo, blablabla. Ale teď já o tom chci, nebo já si to rámuju spíš do toho, dělám věci, které mi přijdou podstatné a jsou souladu s mým vnitřním nastavením a přesvědčením, tady a teď. Tak to je nějaký jako rámec. Tak to je na té osobní úrovni. Jo. No ale já myslím, že i v těch firmách. I v těch firmách. Že tam prostě je spousta zaměstnanců, který vlastně chtějí být, zažívat nějaký jako naplněný život a v té integritě, ale z různých okolků se ohýbají a nejsou, nepostaví se do toho a ne, já to takhle potřebuji. I za cenu toho, že změním job, i za cenu toho, že prostě hypotéku budu mít dražší, že budu mít těžší finanční situaci, že nepojedeme na třetí dovolenou. Prostě, že se do toho jako nepostaví. Jo. Tak to mi tam jako chybí versus ty hesla integrita, odolnost a jdeme příkladem, že to tam jako vidím tu deltu. No. Jo. Pamatuju si, úplně jsi mě přivedl na naše hovory, kdy jsme říkali, v každém momentě života máme tři možnosti. Jo. Change, accept, leave. Ano. Ať už je to v práci, ve vztahu, v čemkoliv. Jo. A jenom otázka a na nás, kterou tu možnost si v ten který moment vybereme. Ano. Kubo, já ti moc krát děkuju. Děkuji. Děkuju za velmi zajímavý povídání a přeju ti, ať se ti daří. Díky. Děkuji za pozvání. A děkuji vám, děkuji, že jste si našli čas sledovat další díl našeho podcastu Čekárna, ve které na nic nečekáme. Mým dnešním hostem byl Kuba Chomát a já se těším někdy příště zase na viděnou, naslyšenou a mějte se báječně.